Zdravím všechny hráče a hráčky a já vás vítám u dnešního videa. Dneska si tady zahrajeme hru s názvem Critical Ops, tady to máte napsaný vpravo. Doufám, že mě bude slyšet, pokud ne, tak to máte blbý. A nevím, proč se mi to nechce spustit teďka teda. Tak jo, jsem se dneska nepřipravil. Víte, když je člověk něco nepřipraví. On to taky dost zalegovaný, upraví teda. Kam sekl se mi to. Jo, to není možné. Mám strašný lagy. Možná video tak nebude. A zahrám se tady Sniper Team. A je to taková menší kravina. Ale říkat. Aha. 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 Aha, já ani nemám nejnovější verzi. Takže to je taky dobrý. A my se ani nezahrajem. No, tak to je jedno, takový manifile, ale tady vidíte, že nahrávám minutu. Tady to vyškrtnem a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, uvidíme se u dalších videa. A what's up, lidi?